možná pro nějakou přirozenou potřebu expandovat do prostoru, vést dialog s obrazem pomocí jiného média, sochy. Paměť je pro mě hrozně důležitá, je to náš vnitřní fundus, něco, co je neopakovatelný a nedá se ničím jiným nahradit a každý můžeme se svou pamětí nějakým způsobem pracovat. Já se snažím díky tomu vyrovnávat s určitými situacemi nebo na něco poukázovat. Jak už jsem říkal, chtěl jsem vést dialog mezi obrazem a kresbou, opakovat příběhy, které se objevují v obrazech, třeba pomocí figury v prostoru, pomocí sochy a nějakým způsobem to sdělení uzavřít. Ptáček v kleci je pro mě určitou metaforou pro něco, co nejsme schopni zvrátit, nějakou naší předurčenost, což je třeba prostředí, ze kterého pocházíme, rodina, okolí, které nás determinovalo. Ano, já už jsem si delší dobu říkal, že bych chtěl udělat netradiční druh publikace a napadlo mě, že vrátit se do dětských let pomocí formátu Leporela a zkombinovat ho s mými současnými pracemi bude možná zajímavý počin. Může se těšit na moje nové obrazy, na 2-3 sochy a celkovou instalaci, která myslím, že se může povíct.